Dnes se tady roztočí třetí kolo gastronomické soutěže, která má název Czech Food Cup 2010. Třetí kolo gastronomické soutěže Czech Food Cup 2010 se konalo 27. března v Pardubicích. I v tomto kole soutěžily restaurace, které mají certifikát Czech Specials. Jedná se o mezinárodní název projektu Ochutnejte Českou republiku, na kterém spolupracuje Czech Tourism s asociací hotelů a restaurací a asociací kuchařů a cukrářů a který se věnuje propagaci tradiční české kuchyně. Food Cup to není jenom taková jednorázová soutěž, kdy my objedeme Českou republiku a představíme ty chutě Čech, Moravy a Slezska, ale je to hlavně ta podpora těch restaurací. Tohoto kola se účastnily restaurace z regionu Český sever, Krkonoše, Český ráj a východní Čechy. Národní specialitou v tomto kole byly ovocné knedlíky a nechyběly samozřejmě ani regionální speciality. Dnes zastoupeny hronovskou pečení na zázvoru a uzenou šunkou od kosti s křenovou omáčkou a houskovým knedlíkem. Kolo v Pardubicích je jiné už tím, jaká regionální specialita nebo jaká česká specialita se vlastně připravuje. Dnes byly na pořadu ovocné knedlíky. Měli jsme tady 2 restaurace, takže jsme hodnotili 2 základní restaurace. Musím říct, že jsem byla velmi spokojená, že knedlíky nejen to, že velmi dobře chutnaly, přestože ke knedlíku nemám milý vztah, tak byly chutné a i hezky na tom talíři vypadaly, takže myslím, že se to restauracím opravdu podařilo. I v tomto kole soutěže hodnotila odborná porota chuť a vzhled soutěžních pokrmů, dodržení receptury a jako vždy přidala osobní ohodnocení. Jednotlivá jídla byla očíslována, takže porota hodnotila skutečně objektivně. Ke slovu se opět dostala i laická veřejnost, která měla možnost ochutnávat soutěžní jídla a svým hlasováním zvolit vítěze ceny veřejnosti. No tak určitě mě sem přivedla zvědavost a jelikož miluju jídlo. Omáčka byla výborná. Začali jsme tady tím vepřou knedlo zelo a to bylo velice dobré. Měla jsem knedlíky a byly dobré. Jsem knedlík teďka před chvílí s lesním ovocem a je výborné. Bylo to moc dobré. Za chvilku si ještě půjdu dát dezert, ale až dopiju to pivo. Kromě degustačních porcí jistě potěšila návštěvníky soutěže i ochutnávka piva u stánku Budějovického Budvaru. Jehož představitelé pamatovali i na řidiče a kromě tradičního alkoholického piva nabídli i jeho nealkoholickou variantu. Dalším hojně navštěvovaným místem byl výstavní stánek s ochutnávkou a prodejem mnoha druhů tradičních hořických trubiček společnosti První hořická s.r.o., která je držitelem licence Český výrobek. Jedná se o ochrannou známku zaručující, že byl daný výrobek vyrobený nebo finalizovaný na území České republiky. Svůj stánek s informacemi zde měl i Český rozhlas, kde bylo možné zastihnout jednoho z porodců, Pavla Kudrnu. Czech Tourism zde představil projekt Kudy z nudy s rozmanitými typy pro turistiku. Společnost Altreva, největší český výrobce pracovních oděvů pro Horeca sektor, vystavila kolekci oblečení Lesio. O regeneraci jednotlivých jídel se opět postarala společnost Gastro Studio Unox. Společnost Alpak prezentovala plastové nádobí, na kterém jsou v této soutěži servírovány degustační porce pro veřejnost. A víceméně jsem o tom slyšela poprvé, takže mě to docela zaujalo, že bych si mohla jít podívat i. Takových akcí by mělo být více prostě a možná, že by se i zvýšila návštěvnost restaurací a že se tím i zkvalitní restaurace a že se pozná, která restaurace prostě je dobrá. Velice se mě to tedy zamlouvá, protože to je i s doprovodným pořadem, takže je docela dobrá atmosféra. Příjemné atmosféře soutěžního odpoledne přispěl i kulturní program. Během odpoledne vystoupil folklorní soubor Baldrián s českými lidovými písněmi a tanci, který zábavnou formou podal divákům například recept na pardubický perník, přiblížil tradici masopustu a nezapomněl do svého programu zapojit i přihlížející a čerstvě najedené obyvatelstvo Pardubického kraje. Nezapomeň na koření, důležité velice, trochu pepře, koriandru, zázvoru a skořice, trochu pepře, koriandru, zázvoru a skořice.
Své umění předvedla i dívčí vokální skupina Jepeels a studenti základní umělecké školy Pardubice s hudebním a tanečním vystoupením. Za region Krkonoše postoupila do celonárodního finále restaurace Ubulánka, za východní Čechy do finále v Karlových Varech postoupila Nová Amerika, V tomto kole partnerské soutěže Český knedlík byla jako postupující zvolena restaurace Nová Amerika a zúčastní se tak samostatného finále této soutěže 1.11.2010 v Praze. A cenu veřejnosti ve třetím kole soutěže Czech Food Cup 2010 získává restaurace Ubulánka. A co kromě postupu do finále přináší soutěž Czech Food Cup zúčastněným restauracím? Czech Food Cup si myslím, že může být pro všechny restaurace velkým motivátorem a také reklamou. Zveme další restaurace, které se mohou zúčastnit těch dalších kol, které přijdou teď po Pardubicích, Českých Budějovicích, v Plzni a v Karlových Varech. A samozřejmě zveme odbornou i laickou veřejnost, aby se přišli podívat, jak se česká kuchyně vaří. Podle mého názoru ne vždycky se vám podaří se téměř za nulové náklady tak dobře zpromovat a zpropagovat jako právě při Czech Food Cupu, takže proto si myslím, že ten Czech Food Cup je velmi zajímavý. A kdo nemá rád sladká jídla nebo nestihl třetí kolo soutěže, může se těšit na další. V pořadí již čtvrté kolo, pořádané 10. dubna v Českých Budějovicích, kde se bude ochutnávat česká ryba na kmíně. Soutěž pak bude pokračovat 17. dubna v Plzni s vepřovou pečení s knedlíkem a se zelím a vyvrcholí velkým finálem v Karlových Varech 1. května 2010, kde se bude vařit rajská omáčka s hovězím masem. Tedy s rybou na kmíně, nashledanou.